písničky se o ní zpívají. Jančenský a Mária Podhradská ve výpravné pohádce o veliké lásce a úkladech, které se jim staví do cesty. Příběh lidí, kteří se milují i zrazují, touží pomoci, ale dokáží i pomáhat. Pohádku Sen o krásné paně uvidíte v pondělí dopoledne na prvním programu. Musí si vzít princeznu Margaretu. Margaretu? Přeji vám pěkné štědrodenní dopoledne, milí přátelé. Těší nás, že jste zvolili právě první program České televize a pokud máte rádi pohádky, pak určitě nebudete zklamáni. Filmové příběhy režiséra Bořivoje Zemana jsou nám důvěrně známé. Snímky Byl jednou jeden král, Šíleně smutná princezna či Honza málem králem v České televizi o Vánocích ještě uvidíme. Teď je připraven ten o pyšné princezně. Příběh o princezně Krasomile a králu Miroslavovi byl natočen před až neuvěřitelnými 45 lety a my budeme rádi, když vás potěší i dnes.